lepšího než vlastnit vlastní muzeum. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane, pane, musíte zaplatit, jestli chcete do muzea. Pane, promiňte, promiňte. Vy mi tady dáte nějakou neplechu, pane, musíte zaplatit, no, musíte zaplatit. Promiňte. Chcete s průvodcem pro lítku nebo bez? No, asi s průvodcem. Jo, takže to bude, prosím, jo, co jste, jste, kolik vám je? Kolik stojí peníze? 17 Kč za studenta, 43 za seniora, 10 za dospěláka a 82 za dítě. A jestli máte zvíře, tak platíte 5 Kč navíc. Jo, a co je nejlevnější? No, ten dospělák. Jo, no tak já jsem dospělák. Jo, a máte sebou nějaký zvíře? Matěje jsem nechal doma, ale mám vši. Máte vši? Ježiš, ano. Kolik jich máte? Počítat se to nebo tak? Myslím, že mi napočítali 24. Ježiš, 24, tak to musím počítat, prosím. 24 krát 5, to je... To je 120. Plus 10 korun, tak to je 129, takže prosím 129 korun. Ano. Jo. A ty? Děkuju. Tak. Tak jdeme na prohlídku. Ještě předtím, než vyjdeme, tak bych vás poprosil, abyste v objektu hlavně nejedli, protože tady nechci drobky, takže když tak se potom najeste, jo? Ano, ano. Protože co tady po první... Pane! Ano? Ne, já jsem vám řekl, že tady nebudete žrát, kurva. No, je, dobré, já už žrát nebudu. Pojďte sem. Tady máte, to jsou truhly z antické hříše. Dokonce i sám Sokrates si sem ukládal své použité robertky. Jsou tam nějaké. Ne, pane! Pardon? Neviděl, že se to nesmí. Tady máme zajímavou antickou sochu, který se jmenuje Sasalar a zajímavě se chová, ale pozor, může být časem občas trošku nebezpečný, takže jako, chápete. Ona je trošku nakřivávají na rovnám. Ne! Ne, co je? Co? Já vás co, tady z králu normálně vyrazím. Prostě jediný, co budeš želat, ty zmrde. Budeš chodit za mnou a budeš mě poslouchat, jasný? Klidu, jo. Mluví, tak se vrát, dobrý. Tyhle. Nebo mi tady to zaplať. Já, dobře, už jsem, já jsem v klidu. Tady to je ornament. A? On tě bouchnul? Dej mi pěstí za to. Ne, stačí, nezabíjej ho. Dobrý, cvič. Tady to je ďáblův ornament. To sám Satan tohle stvořil, když se nudil a já jsem mu to ukradl a dal jsem tady do muzea. Takže to považuji jako za dost dobrou věc. Dále tady máme tady konfucianismus. To jsou banery, neboli plachty, neboli záslony, neboli ubrousky, se kterým asi konfucionismus, ne, jak se jmenuje ten ebán, Konfucius, jak je po něm pojmenované náboženství v Číně. On sám se s tím normálně povlíkal u postele, vytíral jsem s tím prdel a já jsem mu to, zase jsem si najal nějaký FBI agenty, abych mu šel vykrást dům. Já bych si vzal jeden na památ. No, tak na konci prodice si můžeme domluvit na nějaký ceně. Vrať to tam. Je kon. Pojďte dál. OK. Tady máme takový kolo. Je. Pane, omlouvám se. Vzáňte, jste v pořádku? Já mám volat sanitku, policii? Ne, já mám jen zlomenou páteř, ale já jsem v pořádku. Jo. Já se k vám vrátím. Takže nemám volat Uber. Ne. Kudy teď? Ale... Ujo! Já jsem dostal v sakrinu. Tady je neviditelný most. Takže se nebojte, že byste mohli spadnout, jo? Já ho netrpil. Pane, vstaňte, pojďte sem. Je to neviditelný most. Ne, já ho nevidím. Tady je.
Tady, A následujte jo, mě, když ho následujte mě, vidí. následujte mě. Pojďte radši se skročit, protože on nemá zábradlíčka. Pane do píči, já jsem řekl, že tady žád nebudeš. To ne já. Tady je magma portál, který postavil sám Rafael čtvrtý. Jiu. Ale možná to může to časem zapálit, au, au. To je pořádku. Au, to pálí. Au, nechoďte sem. Au. Kam? Tady pozor, tady je díra. Jestli tam spadneš, tak no má je konec. Tak. Vyšlapeme schody, už jsme pomaličku se blížíme u konci naší galerie. Tady vidíte, jo, tady vidíte upozornění, jo, a v objektu zákaz kouření v objektu. Jo, to je jakože žádný jo. Kouření, žádný cigarety. Nekouříte, doufám, ne? Záleží co? No to je jedno, ale nějaký kouření není dobré pro vaše zdraví. No, dobré, dobré. Tady sejdeme schody, tady upatrně, prosím, tady také není zábradlí. Líbí se vám vaše střecha. Jo, dík, to je taková jakože... Taková symetrická ornament, abyste se tady přešelo. No, takový baroko, že jo? No jasný, to se jasný, pozná. Základní podstata Minecraftu je... Hádejte co? No jasný, je to výrobní talíř. Neboli table, což znamená stůl. Nefunguje. Je... Jste mi vzal mrkve, co vám je? Se vám to je? Ty to, já myslím, že to bylo dýško. Jste mi vzal mé mrkve. Počkej, tak já to tady trošku prošvihnu. No, brambory, to je jedno. No a tady máte, kolik jste jich měl? 10? Jo, tady máte. 10. No, to je 10, tak jo. No, to je 9, to je jedno. Jo. Tady je. Tady je speciál za 30... Ježíš, kdo to tady psal? To neumí vůbec psát, jako... Tady je výhled, tady máme tady výhled na celou krajinu. Normálně od uši až k patě. Jo, a tady je, že soutěž na konci, jo, to je jako, že na konci se koná nějakou soutěž, takže jdeme. Jo, no, soutěž na konci, jasný, chápu. A tady pozor, pojďte, odstupte, prosím, trošku ke mně, pojďte, prosím. Tady to je svatý stůl Karla Velikého z Franské říše. Velmi chráněný objekt, nesmí se dotýkat minimálně jeden blok vzdálenost, jo, takže prosím, dodržujte. A měl velkýho Josefa? No jako... Já nevím, můj strýc ho prý pokuřoval jednou, ale jako moc o tom nezmiňoval. Ale tak jako já se kouknu. Ne, pane! Co je? Pane Sles, okamžitě! Já už jdu na recepci a jestli vás ještě jednou tady uvidím, tak... Bohem. Končíte. Hí? Ty debil, ty vole. Hej, co? Pojďme. Hej, co to děláš? Já si to potom zajdu, udělej, pojďme do vězení, jdeme za králem, vysvětlíš mu to hezky. Ne. Tak a já si jdu za tebou tam dojít. Ne, klid, ne, puls, ne, nech mě. Jo, jdu za ne. tebou, už to posral. Ne, já půjdu, ne. Mami, prosím. Ne. Žádný mami. Kam mám jít? Ne, v klidu. Ne. A dělej, klidi pryč. Dělej. Jo, no, ne, prosím. Roním. A mám tě, a už jsem tě chytil. A dělej, přelez to tady. Už jsem tě chytil, už máš pouta. No, nazdar, Venco. Co mě to tu neseš? Dobrý den, tady, jak se jmenuješ? Mrkvoň. Mrkvoň. Takže, Adame, jo? Počkej, jak se jmenujete? Jo, Adam Klávesnice, jo. Tady to je Mrkvoň a... No a no. On si přijde do mého muzea a no mé, porušuje pravidla. Začne mi tam jíst objektu. I že mi jsou pravidla, jsem mu to říkal všude. A potom ještě skáče po tom stole od Karla čtvrtýho. Co to je za zmrda, ty vole? Ne, no to je nechutný. Mrkloni. Po vězení. Tady. Ne. Hned. Žádný, bez diskuzí. Ne, máš to u mě. Držu mu, Mrkloni. Ej, Václave. Nechceš mi pokouřit? Jsi daný zasraný buzerant, vole. Ne, nekáme. No tak, a pojď. Pojď, jdi za ním do cely. Nejdu, když nejsem teplej, ne, vole. No tak pojď sem do tý malý. Jo, konečně nějaká velká. A debile, vole, proč? Kamo, co chceš po mně furt? Pojď se aspoň prohodit, ty vole, já jsem nebudu nic tak hrozný jako on. No, tak se pojďte prohodit. Kamo, on mi v průběhu tý prohodky... Dělej, debile. On mi v průběhu tý prohodky říkal, jak jsi debil, vole. Ne,
No, dělej, ty, on... no, jdi, nezachráníš se. Fuj, tady jsou hovna, vole. No, užívej si to tam. Budeš tam ještě kámo? Hodně dlouho. Já myslím, že jsme kámoši, vole. Co mi chceš k tomu říct, Mekvani? Taky bych chtěl pokouřit asi to, vole, debile. Neutíkej z celý. Tak mi pokus a budeš volný. Ne, jak to? Fuj, fuj, to je nechutný, fuj. Prasata. Oh, už jsem hotový. Oh, já jdu jíst týho na radši. Jdi, jsi volný, jdi. Už jsem hotový. Nefér, to je nefér. Tak mi taky pokus. A nebo jdi do prdele. Ne. No, ne. Kámo, vole, prosím. Kámo, když jsme byli kámoši, aspoň mě propust, prosím. Ne. Kámo, prosím. Kali. To muzeum a jeho... Aspoň ho vyhoď, vyhoď. Drž hubu, Václave. Jeho muzeum a všechny jeho peníze, co si kdy vydělal, jsou vaše. Můžete jít. Nazdar. Prosím, kámo, když jsme byli kámoši v dětství, co mi to děláš? Drž hubu. Uživej si to v celé, budeš tam ještě hodně dlouho. Prosím. Ne, jdi do prdele. No vole, tak možná do prdele by si sešel ty buzíčku teplej, vole. No jak prosíš. Ne. Ne kámo, ne. Fuj, fuj. Prdelko, vole. Prosím, ej, v té věznici je tý Robertek. No ty seš můj Robertek. A už se od teď nedostaneš, zamykám. Budeme se líbat. Ne. Tak asi. Jo, chci dát. Ne. Vypadni, Mrkvoni. Umři v pekle. Tak to zpusr. Jak se odsad vychází? Jak se okrát vyschází? Jo, tady jsou dveře. Jo. Tak pojď sem, ty svině. Mrkvoni! Ne? Ty prvý, pojď. Ne? Vaš se v pekle! Ne? Vaš se v pekle! Ne! Vaš se v pekle! Tak, jsem tě zalel, ty debile, vole. Kamo, ty mám zaprcaný muzeum. A sasalár, vaš se v pekle! Vaš se! Svině.